co tady budeme dělat? Proč mám všechny naše kufry tahat já? No proč? Protože to jsou tvoje kufry. Bože, proč já tě musím všude tahat sebou? Rozdvojená osobnost. Co naděláš? Jo, a nezapomínej, že dřív ještě jako dítě jsme byli jako já. Vlastně byl jsem jenom já. Až potom, Bůh ví proč, přišla píšťala a s ní ty. A taky tadle. Jak oni tomu teď říkají? Schizofrénie. No. Odtrženo a sečteno. Konec srandy. Buď rád, že jsem se objevil. Komu bys jinak vládnul? Kdo by tě poslouchal? Už ani ty myši ne. Dobrý den, pane. No sakra, co řekneme, že jsme pocestnej nebo krysář? No. Jsem krysař. Máš pravdu. Kšeft je kšeft. Krysář. To je podivné příjmení. To je povolání. Jinak nemá jméno. Jsem nikdo. Jsem míň než nikdo. Jsem... Já vám nerozumím. Prosím tě, co to plácáš? Vždyť si bude myslet, že jsme tupí jak nějaký bosono. Willibald Ignác Hugo Květoslav Hektor Krysař. Jméno ne. Willibald Ignác, co to plácáš? No, čím víc men dám, tím větší je šance, že se trefí do jejího oblíbeného. Já jsem Agnes. Smím vám říkat, slična. Jestli chcete. Co se to s vámi stalo? Jste teď jako vyměněný. Protože teprve teďkon zblízka vidím, jaká jste nádherná. Děkuji. Kdybych přišel ještě blíž, jistě bych vás shledal ještě nádhernější. Postupně, Vilibalde Ignáci, postupně. A je vyšivalko. Na krysy se jí zeptej. Na co máte tu píšťalu? Jsem krysař, děvenko. A tohle je můj nástroj. Ach tak, tou se šťouráte v krysích dírách. Já tady používám pohrabáč. Když na ní zapískám, krysy vyrazí. Dostanou nějakou strašnou vyrážku a pochcípou. Takový zvukový jed, řekla bych, ne? Vy! Nezabíjej ji, je to nevědomá holka. Klid, kamaráde, klid, ano? Klid. Napočítej si do 100, já s ním mezi tím promluvím, jo? Ale no tak, Agnes, nebojte se, dělal jsem si vlastně srandu. Podívejte, je to jen taková vábnička, klidně vám ji půjčím. Půjčí tu píšťalu? Ne. Povědám. Půjčí tu píšťalu? Jen přes mou mrtvolu. Žádný sebevraždy, půjčí tu píšťalu. Je to ignorantka. To není tělesná vada, to snad vidíš, ne? Děje se něco, krysaři? Mumláte jen tak do větru. A nic, jen trošku mi za tu mou kloup. Tak. Už jsem ho povolil. Tu máš, ale nehraj na ně. Už si tykáme? Nevšimla jsem si. No, to ani nešlo, já jsem ti totiž tyknul poprvé, no. Ne, nehraj na ní. Proč? Protože umí hrát temně. Temně tak, že krysy, ta hnusná havěť, za ní jde jako slepá, jako omámená. Když ta píšťala hraje, dokáže být pánem všech krys. A já? A vy? A já, když na ní zahraju, dokážu vyloudit takové tóny, že nejen krysy za mnou jdou. Zahrajte. Ne, ještě nikdy jsem tak nezahrál. Ale teď byste rád, že? Kvůli mě. Hej! Hej! No ty si uhranu. A zase na tu zatracenou píšťalu. Nechápu, co na ní ty ženský vidějí a na tom tvým magickým kukuči. Když bych chtěl, tak zahraju tak, že blá, blá, blá. Ale nezahraju. A ženský jsou z toho stejně pav. Každá chce doma zodpovědnýho tátu, jenže balej nevyspytatelný dobrodruhý typu ty. Mám milence, krysaři. Cože? Nechci o něm slyšet, rozumíte? Nechci! Už si zase vykáme. Tykej jí, nebo nám vyklouzne, s tím amantem si přece poradíme. Promiň, Agnes, ale on jako krysa. Šedý flíček a přesto dokáže zkazit tak dokonalý obraz, jako si ty.
Chápeš to? Ano, krysaři. Je naše. Kámo, ty jsi zase uhranul. No ty jsi si úplně omotal. Ty jsi ji dostal. Bydlím kousek odsud, krysaři. V místě, kde bojovat s krysami je nejlepší. Znám to místo. V každém městě, kde jsme byli, se nějaké takové našlo, no. Krysaři. Sakra. Ujíždí na městice. Šprýmaří rudí. Strať za mě slovíčko. Prosím tě, nebo je se mnou konec. Za Storínských tady budu přes den vyhánět krysy. No. A v noci, Agnes, Ano. v noci pískat budu na tvé tělo. Ježiš, tak to je dobrý. Jak to říkal? To si musím zapamatovat. A co Kristián, můj milenec? Zasne jako svíčka, až vstoupím do tvé komůrky. Zhasne jako... Ne, No to si... nezabíjej ho. Neboj se, Agnes, to byla jenom metafora. Navíc takhle magický a vášnivý jsem jenom v noci. Přes den jsem bláznivý a švitořivý. Teď ty. Co? Připravil jsem ti půdu, teď ty. Jak bláznivý krysaři, ukáž. Pojď sem, sakra, a mluv. Buď No. bláznivý krysaři, chci to. Cože? Téma, jaký je téma? Legrace, šprýmy. No. To už si veselý? No nic moc. Bejt mystický na počkání, to jde. Stačí mluvit hlubokým hlasem, ale veselý na přání, no do pytle. No tak mluv tence. Víš co? Přejte radši v noci. Agnes! No ty jsi ji ztratil. Co kecáš? Co kecáš? Jak já teďka před ní vypadám? Ty dobře, já byl jako idiot. Nauč mě balit ženský. Tak předně. Hluboký hlas. Pak jemná účast, protkaná náznaky rozervané, nespoutané duše. Pak kontakt. Nejdřív očima. Ty pohledy musí být žhavé, smyslné, nezastřené a dlouhé. A pak zámlky. Kdo? Zámlky. To je město. Ne, jakože se odmlčíš. Ježkovi v oči, to neumím. A to předtím ovládáš. To už si dávno nepamatuju. Musíš něco tajit. Co? A to je jedno, to může být jenom jako. Aha. Musíš si zapamatovat všechno, co dělá. A co když nedělá nic? Ha? Musíš si zapamatovat její gesta, její vůni, co ráda jí, co ráda pije, co si ráda obléká, jaké má ráda květiny. Dobře. Zkusím to s Agnes. Ne! Agnes je moje, já ji uhranu. Právo na tu dívku mám já, ty si najdi jinou. Ale já si ji první všimnu. Ale já prolomil její obranu. Ale já ji první tyknu. A já jí rozmluvil milence. Jakže se jmenoval? Kristián. A Agnes má jasno. Agnes! Když jako nezavolanou. Kontušovku pro dámu. No jasně. A pro mě kaknu, knedliky, zelí, karty, knihu, bubínek, nůžky na stříhání nechtů, verku s drakem, princezu s prakem, obsadlo, skákadlo, povídalku, co jste viděl, hlavně polštář a deku, pač se budu nudit, zatímco on se bude milistovat. Krysaři, já nebudu pít. Co pak je s tebou? Nemůžu pít, protože čekám dítě. Cože? A do pytle. Nesměj se mi. Teď buď ticha. Běž ke dveřím, do kuchyně, do výčepu a do ulice a dávej pozor, aby nikdo nešel. Si asi děláš srandu, ne? Ani v nejmenším. Já jsem jeden, ty dveře jsou troje, jak to mám udělat? Já to nevím, ten úkol jsem dal tobě, protože já to nevím. No. Máš něco pro sebe, krysaři, vím, jak ti je. Vždyť ho ani nemiluju. Kristiána. Kristián! Kristián! Stačí, když jeho jméno řekneš jednou, nemusíš ho opakovat. Ten spratek melduje mu do chomoutu končelky, hostinskou, já nevím, co ještě. A on si dál vede svoji Agnes. Nechal jsem jí bez dozoru.
Odkud jsi ji vzal? Kristián. Nechal jsem jí jít. A ona šla. Začíná se mi to vymykat z rukou. No, tak to nech bejt. Teď my se nějak vystačíme, ne? Teď se tři zpátky. Je čas zahrát jako nikdy předtím a nikdy potom. Ježíš, já věděl, že to jednou přijde. Teď čekám katastrofu. Aha, tak to já taky. Tak se mi to líbí. Podívej se. Kolik jich tu je? No to je krása. Jako myši. Podívej, jak si jim lesknou čumáčky. Hameln zasáhla myší epidemie. Myší zarděnky, myší spálničky a myší záškrt. Počkej, takhle nachcípaný myši pochcípou i bez nás. Ta epidemie napadá i lidi. Je tak? No to je chytrý. Je neléčitelná. Musíte se spasit. Běžte na nádraží a jeďte až na kraj světa. A až tam budete, vystupte a postavte se všichni na ten kraj světa. A potom společně učiňte ještě jeden krok. No jo, jdou všichni. Těch je. No, někdo v tom vlaku holt bude muset stát. No. A co my? No my půjdeme taky. Ne, počkej, já na stojáka nejedu, víš. Neboj, my dva si sedneme. Budeme totiž v té lokomotivě.